Ahoj, Tommy. V dnešním videu bych vám řekl pár novinek, pár zajímavých věcí, které by vás mohly zajímat. A myslím si, že jsou celkem podstatné pro chod mého kanálu. Ke dní 28.7. máme na kanálu 85 odběratelů. No a až jich budu mít 100, až jich přesně přesáhnu 100, tak mám v plánu nahrát písničku, která se týká vlastně mé cesty ke 100 odběratelům. Napadla mě na dovolené, k čemuž se taky chci dostat. Video z dovolené nebude, protože jsem přijel domů a zjistil jsem, že ty záběry nejsou takové, jaké bych si je přál. Takže místo toho vydám video, kde provádíme s Richiem a ještě s jedním kamarádem, Mike Damem, urbex, což znamená, že pořizujeme snímky a záběry ve staré ostravské aglomeraci, což si myslím, že je taky dost zajímavé. Dále bych chtěl říci, že vám děkuji za vaše ohlasy k té sérii, kterou jsem nedávno začal točit, a to je série z League of Legends, kde vlastně hrajeme s přáteli a já to pak sestříhám do asi tak dvouminutového videa, kde vidět, že vás to skutečně baví. Ten druhý díl má ještě více zhlédnutí než ten první díl. Také jsem začal točit epizody ze hry Dead by Daylight a jelikož už to mají mí přátelé a další si to chtějí kupovat, takže budou celkem zajímavé hry z toho. To je pro toto informační video asi všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí. Teď víte, co se bude na mém kanálu dít. A všem vám děkuji za vaši podporu. Zatím ahoj.